Okej, čus Denikis, no a dneska si zahrajeme takovou vědomostní hru, kde budeme poznávat vlajky. Jestli se vám budou líbit taková podobná videa, tak na tohle video můžete dát like. Ale jestli ne, no tak ho tam nedejte. A mám pro vás takovou míru milovnou zprávu, jestli se vám tohle video nelíbí. Vypadni! Takže nebudu to dále obkecávat a jdeme si tady kliknout na ty vlajky, jdeme hrát. Už se nám to načítá, zatím jsme teda student, takže klikneme na studenta. Pěkně. A první otázka zní Spojené státy. No tak to je jasné, že tady ta, vpravo nahoře. Úplně easy. Japonsko, tady ta kulička červená, úplně lehké. Nizozemsko, počkej. Tak a yes, už jsem se takhle, protože tam reálně byly stejné, jenom ta modrá byla světlejší, jo, jo, modrá, modrá. Brazílie, easy. Francie, easy. Itálie. Jo. Kamo to je Mexiko. Ne, nebo? Ne, to je Itálie, Itálie. Je Německo, tohle. Čína. Tady to. Jo, jsem se lekl, že to bude zase ta stejná otázka, tyhle. Spojené království, tohle. Easy. Španělsko. Easy, to je takové podobné. Jako tady toto už je trochu těžší, ale jde vidět, jako, že Turecko je podobné. Jako všechny mají takové ty měsíčky s tou hvězdičkou, tady dokonce mají těch hvězdiček více. Ale já vím, že to Turecko má jenom to červené takhle, což je. A mám to dobře. Irán. No, tady to. Uf, už jsem se lekl. Jižní Korea, tady to. Kanada, ten list javorový. Ty vole, tak teď mě zase dali hoši. Austrálie bude toto, ne? Indie, tady. Švýcarsko, tohle. Rakousko, tohle. Rusko, no tak to je jasné. Červená dole, modrá, tady to. Argentina. Tak to je trochu zrané, no ty vole. Asi toto, ne? Uf. Let's go, dali jsme studenta. Takhle se to vyplatí. Takže se na to napiju. Tak a jdeme na další úroveň. Další úroveň je turista. Takže Spojené arabské emiráty, to bude jasné, to je tohle. Jižní Afrika, tohle. Akorát si to trochu stíším, bo to hřve jako asi nějak, no, takhle, dobrý. Dánsko, toto. Švédsko, tohle. Kolumbie, tohle, bez tak. A dobrá, první chyba. Počkej, co to je? Kolumbie. Tohle, uf. Trochu jsem se zmátl, ale nevadí. Belgie, tohle. Izrael, to je ta židovská hvězda. Azerbajdžan. Kámo, to je druhá úroveň, to je prv. Azerbajdžan, si děláš úplnou srandu, ne, za mě. Tohle. Uf. Já vždycky posunu ten telefon. Nový Zéland, to budou... Tohle. Uf. Irak. Tohle. Uf. Anglie, jasné. Sýrie. Tak to už jsme pěkně v háji, no. Toto? Yes. Mexiko. Avocados. Mexiko. To bude tam s tím. Jak to drží toho hada? Saudská Arábie, to je ten nápis s žíkem. To je easy. Portugalsko. Tohle. Kuba. Teď jsem trochu zmatený, asi tohle, ale... Jo, let's go, let's go. Norsko, tohle. Si asi říkáte, že jsem to hrál předtím, ale pravda je, že ne, prostě, jenom jak jsem byl malý, tak jsem měl mapu a globus a rád jsem si četl a díval jsem se na ty vlaječky, takže trochu to umím. Egypt, to je ten toto. Let's go, Alžírsko. Super, to je Pakistan, ne, toto. To bude Alžírsko, jo. Let's go! Sice
s dvouma, ale co se dá dělat. Dobrá, jdeme dál. Další už je řidič kamionu. Finsko. Úplně easy, tady tohle. Litva, tohle. Pákistán, no už jsme u toho, počkej, Pákistán. Toto, let's go. Island, no to je tohle. Je jasná paka, úplně easy. Polsko, no tak toto je Indonésie, to vím, toto je, vole, ta... Lotyšsko toto, a to je Rakousko. A toto je Indonésie, takže to je jasné, že to je Polsko. Že dáme Polsko. Chorvatsko. Jasné, to úplně lehké. Teď je to celkem lehký. To jsem zrovna zase zakřik. Tohle bude Singapur. Rumunsko. Tohle. Kdysi byly tam takové ty věci. Chile, tohle. To je Severní Korea. Tam panuje trochu těžký režim. Vietnam, to je tam hvězda, tam mám spolužáka. Irsko, to je tohle. To mají zrzavé hlavy. Jamajka, to je zase úplně lehké. Maďarsko, tohle. Indonésie, to jsem říkal už. Thajsko. Toto. Let's go. Řecko. Easy. Sorry lidi, trochu mi zaskočilo. Ukrajina, tohle. Skotsko. Tohle. Let's go. A poslední, nebo ukáž, podívám se. Nevím, jestli poslední, bo tam nevidím. Libie. Angola, no tak. Let's go, máme to hotové. Bylo to poslední. A máme zase na dvě hvězdičky i řidiče kamionu. Doufám, že se nám to povede i dále, takže dáme šipku. A jdeme dál. Učitel, už jsme učitel, tyjo, takže Madagaskar. To jsem pěkně v háji, jako tohle. Jo? Slovinsko, to vím, to je... tohle. Turkmen... toto bude, bez tak, bo to je škaredé. Monako. Toto. To je banjaj. Dopr... Co? Samozřejmě reklama, že? Super. Učitele jsme nedali, takže jdeme znova. Učitele, Kenya. Tohle. Madagaskar. Are you serious? Počkej, to jsme teď měli vlastně, že to je tohle. Severní Makedonie, bo tam tu pocházím, jestli jste neviděli náhodou 10 faktů o mně, tak víte, že pocházím ze Severní Makedonie a to je tady ta vlajka. Turkmenistán, to je ono, ne? To je, yes. Severní Korea, tohle. Slovensko, ne Slovensko. Uruguay, to je to, Uruguay bude tohle. Maroko, to ne, Maroko. Dobrý. Malajzie. Tohle. Let's go. Monaco. To jsem se spletl, to je nakonec tohle. Já jsem si myslel, že to je Indonésie, jako to jsem nevěděl. Gruzie je tohle. Nigérie bude buď tohle, anebo tohle. 20 kámo, to mi dobře... denně. Počítej si to. 25 tisíc denně. Buď ticho. Znamená. Dobra, učitele jsme znova nadali. Špatná věc, to je slabá. Takže, je to slabé, no. Takže jdeme odznova zase učitele, tyhle. Učitelů se nám moc nedaří, jako. Ne. Takže, Slovinsko tohle. Budeme to trochu speedrunovat. Madagaskar tohle. Peru tohle. Severní Korea tohle. Kenya tohle. Dobrý už, Nigérie nakonec bylo tohle. Gruzie tohle. Tuninsko. Tohle, jo. Slovensko, tohle. Kazachstán, to je tohle. To kdysi patřilo k Sovětskému svazu. Monako, to čekaj, to mi to teď spazil, že? To je ono, no, ono. Turkmenistán, to je ta zdoška, ne? To se mi nelíbí. Maledivy. Pakistán, buď tohle, nebo tohle. Teď budu tohle. Let's go, dali jsme to. Uruguay, to je tohle. Malajzie. To je tohle. Bulharsko, tohle. Lucembursko. To je
teď jsme trochu tohle. Severní Makedonie, to jsem říkal. Maroko, no to jsme se dobře zmátli. To je buď toto, anebo toto. Maroko bude toho. No, to byla levinka, že? Dali jsme učitele na 2 hvězdičky, což si myslím, že je velmi dobré. Jdeme se na to ještě jednou napít. Mimochodem, neplacená propagace, čepovaná maninovka. Jdeme dál. Další úroveň je špion, což už je co říct. Uzbekistán, ty vole. To bude tohle. Venezuela, tohle. Jemen. Tak to trochu nevím, to je tohle. A už mám jenom jednu hvězdičku, nesmím se ani jenom splet. Panama je tohle. Srbsko, to je tohle. Kamerun. Tak to jsme v háji, jako. Tohle? No, jako na super. Už zase ta reklama! Počítej si to. Kamo? 25 tisíc denní. Dobré, klid. Tak, vypneme si rovnou Wi-Fi, protože tohle fakt nenávidím. Tak. A jdeme od znova špiona, jdeme na to. Ještě se napiju, tyjo, je nějaká dobrá zamajenovka. Srbsko tohle. Panama. Jsme se spletli, ne, to jsme se nespletli, ne, to je toto. Kamerun, to je zase ta svinářská věc. Buď tohle. Ne, tohle. Tak buď toto, nebo toto, toto. Ok, trochu, nevím, to je nějak baglo, ne? Tchajvan, to je toto. Mongolsko. Tohle. Tadžikistán, to je tohle. Aby to šlak trefil, ale. Bože. Dobré, jdeme znova. Špiona. Jdeme znova. Takže úroveň 5. Papua Nová Guinea, to bude tohle. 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 Slava. Jemen. To je s tím nápisem, ne? To ne? Ne, Jemen je tohle. Jordan, tohle. Bahamské ostrovy, to už jsme věděli, to je tohle. Ekvádor. Buď tohle, nebo tohle. Co to? What the fuck? Nevím, dobré, nebudem se tím zabírat, ale já jsem to dal dobře. Asi jsem možná měl srdíčka, to fakt nějak. Ok, moc to nechápu, nevadí, jdeme znova. Srbsko, tohle. Ekvádor, tohle. Dobrý. Jemen, tohle. Už jsem se to naučil. Sudan. Tohle nebo tohle? Tohle. No, tak aby to Dobrý, už jsem se lekl. Máme... Ježiši, střed, to je tohle. Katar. By tohle nebo tohle? Katar. Bude tohle. Bahamské ostrovy, jsme měli. No, to je toto. Možná už to dáme i dokonce, asi trochu věřím. Zase jsme skončili, super. Tak vždycky, bude tohle nebo tohle? No dali jsme to, dobrý. Jsem se lekl. Libanon je ten strom. To jsem ještě z minula, jak jsem to hrál tak 2 roky zpátky, tak to jsem si zapamatoval. Panama je tohle. Papua Nová Guinea. Tohle? Ne, tohle. Yes, dobrý. Jordan. Ne. Tohle. Dobrý, ještě jednou dáme špiona. Bahamské ostrovy, tohle. Jemen, tohle. Sudan. Tohle. Máme 2 ještě. Kamerun, to je ta hvězdička, ne? Šlak trefí už. Dobrá, jdeme znova. Mongolsko, tohle. Katar, tohle. Uzbekistan, tohle. Sudán. Tohle nebo tohle. Tohle. Venezuela, tohle. Vatikán, konečně něco nového. Tože je malinký státeček uprostřed Itálie, což je tady tohle. Vatikán, Středoafrická republika, tady toto. Tchajván, tady toto. Dobré, Tadžikistán, toto není, takže buď toto nebo toto, asi toto.
Jemen, toto. Teď už to dáme, prosím. Papua Nová Guinea. To je zase tak, jo, toto. Ekvádor. Toto je... To ne. Ekvádor. Dobrý. Bahamské ostrovy, toto. Kamerun. Zase jsme u toho, takže tohle asi. Takže máme už jenom jedno srdíčko. Jestli umřeme, tak je po nás. Super. Ne! Ne, už to nebaví. Prosím. Mohu přidat toho špiona. Co je Jordan? Toto. Aha. Mongolsko, toto. Srbsko, toto. To je úplně lehké tady ty věci, ale pak už je to těžké. Tchajvan, tohle. Středoafrická republika, tohle. Venezuela, tohle. Panama, tohle. Uzbekistán, tohle. Vatikán, tohle. Dobra, jsme v polovině bez... Máme tři srdíčka, to je dobré. Libanon, ze strany, dobrý. Ekvádor. Jsme zase u toho, co nevím. Toto není Ekvádor, toto. Papua Nová Guinea, toto. Katar, to je toto zas. Kamerun. To nevím, to je tohle? Yes. Bahamské ostrovy, tohle? Česko. Tamto Česko tam, hello, motherfucker. Sudan. Tadžistan, to už bylo, ne, tady. Yes. A Kuwait. To je ta potvora, které nevím už vždycky. Kuwait, toto je vlastně Sudan. Ne, toto je Sudan, takže buď Kuwait. Toto. Ne. Super, zase na poslední. Let's go, dali jsme špiona. Kámo, jsem úplně dobrý, ty vole. A kámo, lidi, tady už bych to ukončil, protože už je to na mě moc. Takže děkuji, že jste tohle video sledli až do konce a jestli se vám budou líbit podobná videa, tak můžete na tohle video dát like a popřípadě by odběr, aby vám neuniklo žádné video. Takže to nebudu ještě jednou dále obkecávat a mějte pěkný den. Čus!